Dobrý večer, milé dámy, dobrý večer, přátelé, dobrý večer, děvčata. Vítám vás jakožto ředitel naší první praktické soukromé dívčí školy, kterou jsem založil se svým kolegou inženýrem Kamencem, kterého jsem současně jmenoval svým zástupcem. Co je hlavním cílem, účelem, posláním naší první praktické soukromé dívčí školy, přátelé? Tak hlavním jakýmsi cílem je, jak si napomoci nebo napovědět tak mladým... Napovědět mladým, hlavně neskušeným dívkám, jak se mají v životě orientovat. Tedy jinými slovy, jak se mají v životě porozhlednout tak, aby nepřišli jak k úhoně mravní, tak fyzické. Děvčata, chceme si nyní pomocí letmo nadhozených otázek vytvořit ony situace, o kterých jsem prvé hovořil, a následně, jak si z poznatků z těchto situací vyplývající... Já nevím, nehovořím příliš komplikovaně. Já nevím, o co šlo, ale řekl jste to hezky teda. Krásně, pane řediteli. Prostě vytvořit na bázi určitých poznatků určitá rezime, která bychom aplikovali v praxi. Ale úplně asociativně, co vás napadne, ptejte se třeba Vykroupová. Já, jo. Ano, hned. Co si tam šeptat? Co? No prosím. Tak já bych se teda... docela ráda zeptala na takovou ožehavou věc. No. Výborně. No od toho jsme tady. Jo, já jsem slyšela o tom, že nějaká dívka může být příliš důvěřivá ke svému chlapci, který ji ubezpečuje, že ji miluje, že si ji posléze snad i vezme a tak ona mu nabídne to nejcennější, co má. Jestli teda nemluvím příliš komplikovaně. Ale vůbec ne, já jsem okamžitě pochopil, o co jde. Nejcennější, co má vy... Cože? No to snad vy myslíte, no, že by to šlo až takhle daleko, pane řediteli. Vy si myslíte, že by mu nabídla své zdraví? Ale ne, to vůbec nemyslím. Že by ona někam šla, tam by nastydla, kdyby nebyla dobře oblečena. No jako, že by byla svlečená, už se blíží tady, se blížíte, že čemu by byla se blíží, nechá. Čemu se blíží, já vůbec nic nechápu. Ale to já tomu rozumím, pane řediteli, ona nemyslí to nejcennější, co má, že je nastydnutí nebo rýma. No ona myslí úplně něco jiného. Jo, úplně něco jiného, ne. Úplně něco jiného. Nebo nepleťte sem ty restituce, s tím nemají co dělat. Já náhodou vím, co myslí Kroupová, když říká, že každá dívka či žena má to nejcennější, co má mít, že to je její čest. Ano, čest, ano, čest celou čest, dobu myslíme čest. Její čest. Čest. Její čest. A ano. Čest práci, soudruh řediteli. Kuš. Já nemůžu zapomenout. Kroupová. Výborně, ano. Předvedem si první situaci. Zavoláme modela. Modela! Tak, co to má to za tady? Flašku, holky? Co to máte? To je flaška do postele. Proč je to gumový? To nevím, asi aby mě to neklouzalo, kdybych se vrtěl. Prosím vás, jste to vy! Vyhoďte to. Dávejte pozor, vy jste tady Kroupové jako nabulíkoval, že ji milujete, víte? To je taková nehoráznost, já bych vás zmlátil jako psa. Kolego, nepodlehejte emocím. No tak, držte mě víc. Kolego, že jí milujete, že si ji možná dokonce ji vezmete, pozor, když vám nabídne to nejcennější, co má. Teď nám předveďte, jak by k tomu došlo. Akce. Hned. Hned. Tak tamhle si ji položím. Co to dělá? Prosím vás, rozejděte se! Nechvíj! Vy tady máte působit jako model muže, a ne nějaký obecní. Bík. No. Já jsem to nechtěla ani vyslovit. Já myslím, že si zase nemůžete vzpomenout. Prosím. Prosím, já bych tu svou otázku po tom všem, co jsem tady zažila, ještě doplnila. No tak si poslušte. No, poslušte a předtím se... Vyjde! Ticho, vy se schovejte tamhle za tabuli a vyjděte, až budete vyzván. Až budete potřebovat, tak si řekněte, já jsem vždy připraven. Já vím, ale tady jo. Reagovat živočišně jak kňour. Pionýr teda. Prosím. Tak si představte, že už se to jako stalo. Jo. A ta dívka, teda už jako já, jsem mu to všechno nabídla v domnění, že si mě vezme a on si mě nevzal. Klasicky. Ano. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli existují nějaké orgány, na které bych se mohla obrátit. Třeba jako Národní výbor. Národní výbor! Já bych já vyživu.
Na ten zaplať pánbů už ne, pane kolego. I když velký orgán to byl. Ale to nás osloví je teď jiné, pozor, Kropová, to není národní výbor. Dneska to je obecní vík. Už jsem tady. Prosím vás, ale jste. Kropová, pozor, vy se všeho nejdříve musíte zvládnout takzvanou schopnost rozlišovat. Správně. Pamatujem si, rozlišovat. Vy musíte už trošku vědět, testovat, koho máte přes. Tak, tak, tak. Co když by to byl voják? Bezdomovec, nebo dokonce, nebo student. Student, ano, jejich příjmy jsou pramalé, jestli vůbec jde mluvit o příjmech. Kolik má takový student dnes, byť prospěchového? Ježišpan. Máte kalkulačku, tak udělám ping, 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 rovná se, ne? No, tahle rumunská. Tady je. To je matematicko-fyzikální mazochismus. Vohnul prst úplně. Pane řediteli, no, takovýho tak. Študenta nebo vojáka by dostala maximálně 200 korun, víc ne, 190. 200 korun, není to korun. Lej nebo co tam mají? Ne, to je korun, korun, korun. Já jsem počítal koruny. Kroupová, Kroupová, 200 korun, no nic, vůbec. Při dnešní drahotě. No právě. Ovšem, pozor, kdyby to byla osoba, situovaná, dobře, jak my říkáme, sociálně zdatná. Ano, ano, už tam je, už tam je. Se rovnají vynaložené. Kdyby to byl třeba, pane řediteli, třeba valutový cizinec. Valutový cizinec, to by dostala 200 marek. To bych se nepletl. Ne, počkejte, 200 marek. A teď si představte ještě jednu věc. Kdyby to tady Kroupová třeba za den stihla pětkrát. To máte pětkrát, to máte 1000 marek. To jsou taková a za jeden den, jsou taková. No, jsou taková, taková, ale... Taková možnost tady je. Taková možnost. Ale to máte 1000 marek, to máte už z hlavy. Vám to vyskočí, že to je takových 17 000 korun. A za jeden den za teda, Kroupová, gratuluji, gratuluji, 17 000 za jeden den. Tak a my se vrátíme. 17 korun za jeden den, taková holka, ona si vydělá za jeden den 17 000 a vůbec to nevadí, ono jí to neublíží, ona má 17 000 korun, taková 18letá holka má, 18letá má 17 000 korun. Tak, pane kolego. Taková nešahej na mě, nebo jí dostaneš tohle. To je neuvěřitelný, tak ona má 17 000 za jeden den. A já mám tady rumunskou kalkulačku. To je neuvěřitelný, že to možný dáno. Není to možný. Taková Dorota, jak je to možný, podívejte se na mě. Já mám vysokou školu. Přijde tohle. A zbyde mi tam hrát na flašku Venkýnskýho galeria? Ještě u toho musím se pět sám! Já se na to vyseru. Teda chudák, pane řediteli. Ten dopad, ale. Víte, já vím, jak se tenhle jev nazývá. To je sociálně pedagogická deprese. Bude to čím dál horší. Já nevím, co s tím chudákem mám dělat. No, přidat mu nemůžu. Jedině ubrat. A to by snad bylo lepší. Myslíte? Že už byste ho dorazil, aby se netrápil. No. Ale žádná kaše se nejí tak horká, jak se uvaří. Pane modele, on si to nechá projít hlavou. To je já. Tak, děti, vraťme se k nám, k našim problémům. Kroupová, vy než to nejcennější, co máte, jak jste řekla, odevzdáte, vy musíte vědět trochu komu. Protože co když to bude, jak si teď v této situaci předvedeme, co když to bude mimořádně vypráskaný svůdník třeba? Frajer, hochstapler, takový Kasanova, který bude chtít děvče jenom využít, zneužít, dostat od vás to nejcennější, co máte, ale pozor, vy nechcete a nechcete mu to dát. Situace jasná? Ano. Akce. Tak. Frajer, možná, jo? Nazdar, Kroupová. Jo. Kroupová. Cigárko. Nemohla bys si mě nabídnout to nejcennější, co máš? Ne, pardon. Takhle ne. Takhle svůdník nemluví. Svůdník mluví úplně jinak. Svůdník vlastně mluví tak, že o tom vůbec nemluví. On mluví jako v náznacích, jako by začne od někud jinut, jak rozumíte, začít jako by nezávazně od něj zdánlivě. Vy si musíte připadat jako takový pavouk,
který je rozkročený nad bezmocnou mužkou, která se mu takhle klepe v síti. Neví, kudy kam, kudy kam. A vy obřádáte, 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 až z ní uděláte takovýhle culíček, popadnete do domečku a tam už jenom zajete. Čili takhle nějak. Hlavně verbálně na to, děvče, verbálně úplně. Verbálně hubou, jako. O něčem jiným, tak já to zkusím. Nazdar, Kroupová. Ahoj. Tak si představ, Kroupová, že já mám doma prkno. To je úplně něco jiného. Zborovýho dřeva. A já nevím, Kroupová, co mě to tuhle napadlo. Představ si, já jsem do toho prkna, jo, z ničeho nic začal vrtat tím nejcennějším, co mám. No ne, pane řediteli, já mám vrták, to nikdo nemá. No já, to je videová hlavice. Prosím vás, neříkej. A já mám celou sadu. No já, a Kroupová, no. Špičku mám diamantovou. To jsem ještě nikdy neviděla. Tak si přines prkno, já ti to předvedu. Jo. To má takový otáčky, že i to nejtvrdší dřevo se zahřeje. Jo. Jo. Hele, a je to jemná práce. To víš, že jo. A děláš to rád. To víš, že jo. Ty to se mnou tak umíš. Je. Ne, ne, stop, dost. Zbláznila jste se, Kroupová. Vy se mu vrháte kolem krku. No. Už by vás měl tam, kde bych chtěl, to je nesmysl. Vy si musíte udržovat větší odstup a dávat větší pozor v zásadě. Ještě jednou, akce. Víš, já si musím dávat pozor. No, budeš si taky dávat pozor, jo. Ne, dost. Prosím vás, říkám, to tady hra. No ne, já bych si dával pozor, bejval. Ale ne. Třeba i dvakrát za sebou. Kroupová, pamatujte se. Když se holka zdravá, mladá, trochu přemýšlet. Když to je váš budoucí partner možná. Když to je člověk, když se musíte snažit o to, aby ten člověk, ten partner si vás vzal a ne jenom tamhle někde, takhle na chvilku. Tamhle by to bylo nejlepší. Ale no tak, to je, nechte na mě. Tamhle třeba vzal, jo. Je. No, to je smích, to je... A pak nám přijdete v devátým a udělejte s náma něco, no. Vy musíte dbát, ne, aby si vás stávali takhle jen tak na chvíli, rozumíte mi, vzal. Ona na mě kouká. Vzal, ne, tamhle mě vzal, ale... Ona na mě kouká jak tele na nový vr... Ale já vám rozumím, pane řediteli. On mi rozumí. Já jo. Ne, aby... Si vás... Tamhle někde... Někde tamhle by to tamhle... No, Ale aby jednou... Zacpěte si všechny otvory, laskavě. Tak stříkací vůz. Protože, Kroupová, vy se musíte snažit mít jakousi záruku. No a kdo mi ty záruky asi zaručí? No, teď se ptáte dobře. Konečně dobře, no ano, to je otázka záruk. Pane zástupče, pojďte sem, konečně se... O, co je zase? Konečně se... No vidíte, jste se vrátil upravený, akorát vám to nahoře... Vlasy, stojí vám vlasy. Na hlavě, ale. Na hlavě vlasy. Poslední závit se nevydařil, no. No, pane zástupče, vy vždycky máte nějaký volný záruční list. U sebe pan zástupce Mazanej, on si to bianko nechá potvrdit a až když je porucha třeba za 2-3 roky, teprve vystaví to datum. To ona má 17 000 korun za jeden den! Už nikdo tady nemá 17 000, na to Škroupová, vy máte naopak záruční list. Já mám záruční list na pračku. Jež. To je ještě ten na tu romofulnek. No, romofulnek. To je ta 3 kilová, ta malička. No, tam ze Zorák se to tam dávám, no. Ta je báječná, to je, já tam dávám 4 kila teda. Ona už jako propouští. Ne, furt funguje krásně.
ale ona vždycky, když se rozjede, tak... Já si na ní sednu a mě to dělá dobře, no a to... Já se netajím. Příjemné, užitečný, no, že? No. Tak tady máte, pan zástupce vám to podepíše. A pane zástupče, upřímnost za upřímnost. A děti, pozor, víte, že já si s tím doma taky občas hraju? Tak to já vím, to já vím. Víte? No. Sakra, Liška, jsem se vám asi jednou svěřoval. A víte, co mě na tom celým hřeje? Že já se s tím potím sám, já pomoc nechci. Mohl bych zavolat někoho, aby někdo přišel. Ne, ne. Třeba vás, ale proč? Proč? To bych byl tam, kde bych byl. Že? Ne, já se do toho pustím s vyhrnutými rukávy. A nejde to, a nejde to. A já pořád nevím, proč ten kolos stojí. Proč to nefunguje? A pak třeba, až když propotím tričko, třeba druhý den přijdu na to, že to nefunguje skrz takovou blbůstku. Vadné relátko. Představ. Ale já nepovolím vám ta ctižádost a ta pícha nad tím, že jsem přišel na klub tý, rozumí, také přeneseně, děti, v oblasti lidských vztahů, také vlastně záleží na tom umět vyměnit tu blbůstku, to malé relátko, aby, rozumíte tomu? Ne. Ne. Neříteli, ale já vůbec. Já už vůbec. No tak nevadí. To všechno vlastně, to je oblast daleko hlubších, komplikovanějších lidských vztahů. To všechno budeme probírat, teď si dejte pusu, puste to z hlavy a běžte. Tak jo, my jdeme na to. Jo. A vy si zatím vyměňte, víte co? Relátko. Ještě jsme neprobrali třeba takové manželství. Podívejte se třeba na mě. Já jsem si ještě ani neoženil ani jednou. A jsem v zoufalé situaci, když se mám oženit. Tak s nějakou mladou, že jo? Zavoláme si modela. Modele. Model a Šafránková. Šafránková, pojďte sem. Vy jste teď mladý novomanželský pár. Tady je novomanželka, mladá, krásná, půvabná. Já. Vypadá tak svěže, jak vypadá, a její o 15 let starší manžel, který vypadá také tak, jak vypadá. Ne, to je. Jsme v jejich obývacím pokoji, novomanžel sedí u stolu na židli a věnuje se svým koníčkům. Něco si tam prostě děláte, máte nějakého koníčka, já nevím, sbíráte známky třeba? No já je seberu, jestli jsou tady nějaké. Sbírá známky. O chvilku později začne naléhat novomanželka na svého manželka, že chce cvičit. Zdálo by se normální situace, že chce na aerobik. Ovšem, v tom je ten zádrhel, že novomanželka chce jenom jako cvičit. Jako aerobik. Jako. No. No rozumíte? Jo, no že ona... Jo, že ona tam nepůjde. No, teď se vám rozsvítilo hezky. No, přestávám se divit, že jste se dosud neoženil. Jako? Situace k manželskému duelu je tu. Je všední manželský den, ten pátek. Tak Kájo, já už jdu, jo? Jo. Ale prosím tě, kam bys chodila? No na gymnastiku, když jsem ti to říkala. A co by si se huntovala? Mně se líbíš taková, jaká seš. Proč taky například nezbíráš známky? Ale Kájo, víš, že mě to nebaví. Ale prosím tě, nebaví. To říkala ze začátku každá. To si zvykneš. Jestli pak si dala králikům? Jo, dala. A co holuby? Co je s nima? Jsou zavřený? Jo. Podej mi Kilimandžáro, prosím tě. Ale ne kinžál, Kilimandžáro známku, rozumíš? Počkej, já to vemu. Já to vemu, co by ses namáhla. Halo, cože? Omyl? A proč? Halo, jak omyl, nebo co? Halo, proč omyl? Jak omyl? Halo? Tam nikdo není. Zajímavý. Jenom nějaký chlap, že prý nějak ho omyl, nebo co? Já nevím, proč lidi člověku sdělujou takovýhle informace.
Já už chci jít cvičit. Podej mi žrádlo, prosím tě. Ježišmarja, když už jsi snad dneska večeřel, ne? Ale ne, já myslím Dafnie pro rybičky. Budeme krmit hezky a budeme si přitom povídat. Třeba v esperantu. No ale mě esperanto nebaví. Je, nebaví. A co už tě pak baví, když ne esperanto, prosím tebe? No mě baví gymnastika, chci jít cvičit, no. Počkej, já to vemu. Ne, já to vemu. Nemusí jej furt sedět. Halo? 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 Hola? Nic. Halo? Nic. Mě ani neřek, jestli už je omyl, nebo ne. Mal sprita. Mal sprita? To bylo esperanto. Konečně tě to chytlo. Kde mám ten slovníček? Mal sprita, to je od m. Mal sprita, m. Tupec. No. Tupí, výborně. A teď zase já, jak se řekne akra. No přece ostrý. A ostrý úhel akuta, jaký jsem? Bovo! Bovo, výborně, bovo, to je od bln. Bovo, no vida vůl. Tak ty už se učíš i zvířátka. A teď zase já. Jak se řekne králíček a jak se řekne rybička? Králíček? Ku, nikl, kunikl. A rybička? Fišo. Počkej, si to vemu, já to vemu ten telefon. Halo, halo. Co prosím? Že děvčata už čekají u tělocvičny. No, já jí to vyřídím. A kdo volá, prosím vás? Cvičitel, no. Pane cvičiteli, víte, co je zajímavý? Vy máte úplně stejný hlas, jako před chvilkou volal nějaký nějak, že pro jeho omyl nebo co. A vy máte úplně stejný hlas, jako měl on. Cože jsem? Bovo? Bovo, to mi něco připomíná. Není to rybička nebo králíček. Bovo, bovo. No jo, vůl, tak to byl asi kolega. No to teda nebyl. Ale byl, hele, já ti něco řeknu. Esperantista esperantistovi rozumí jako králík Vojtěžce. A ty si zapíš za uši, když se naučíš esperanto, mezi námi vznikne daleko větší pouto, než je mezi námi dnes, věř tomu nebo ne. Víš co? Víš co? Já tady popadnu to Kilimandžáro, propíchnu tě jako tykev, já chci jít cvičit. Prosím tě, běž si cvičit, hlavně mě nikde nepíchej. Odlož tu zbraň. Já mám nápad, ty budeš cvičit, já mezi tím vymetu králíkům koce, dám Dafnie rybičkám a naučím se devátou lekci z esperanta. Ono nám to vyjde asi jako minulé, to bylo přece asi taky asi ve 4 hodiny ráno, přece jak jste se vraceli s cvičitelem z Tatran baru, ten vás ale musel honit, že jsi měla takovou žízeň, viď, chudáku. Víš co, ty jsi tak blbej, že já snad dneska radši zůstanu doma. Pane zástupče, pojďte se, no, tak jste se no, slyšel, jak to máte udělat, když si chcete ano. Doma udržet mladou ženu. Ano. Teďka pojede do ložnice, tam se zamkne, rozbrečí se a já hubky dubky za sousedkou, pač už mě půl hodiny čeká.